Na přilbu, přesně tak. Ideální. Ideální na přilbu. Je to vlastně závoj. Jo? Náznak závoje, atribut nevěsty. Bohužel dozvěděli jsme se, že dnešní nevěsta je specifická v tom, že asi jediná závoj nemá. Obce Teplá. Všichni, kdo mají závoje tady. Výborně. To jsou krásky. Jedna hezčí než druhá. Jenom si ty obličeje trochu zakrýte. Posledních 64 minut do obřadu. Do obřadu, který má historický význam, protože Petr si chce vzít tu pravou. Ale ví vůbec, která je to ta pravá? Co se stane, když nepoznám? Vezme si tu, kterou pozná. Ručičky něžné. To jsou drsné ručičky. Má krátké kalhoty. Ano. To je nějaká korba, ramenatá. Batužek taky nemá. Pozor, další žena. To je nějaký malé tady toto. To vypadá na moji maminku. Kupaté nohy to ne? Jdeme dál. Ne, to ne, jdu radši dál. Je to jedna z menších dívek. Skloň se trošku, Petře. Tak. A zkus, prosím tě. Není to ta pravá? To je reuška, ne? No Můžeš ji jo. políbit. A když ji políbím, tak se promění v nevěstu. Se promění v nevěstu. Mua. Dobrý. Našel, hurá! Tak. Teď to bude nejtěžší. Tak to je ona, to je ta pravá.
předsedající, dovolte, abych vám představila snoubence. Ženicha pana Petra Kopřívu. Dobrý den. Nevěstu paní Markétu Matulovou. Dobrý den. Dobrý den. Kteří chtějí před magistrátem města Opavy uzavřít manželství. Snoubenci prohlašují, že jim nejsou známy žádné okolnosti, které by jim bránily k uzavření manželství a znají vzájemně svůj zdravotní stav. Dále se snoubenci dohodli, že budou užívat společné příjmení Kopřiva Kopřivová. Vážená paní nevěsto, vážený pane ženichu, dovoluji si vás a všechny vaše blízké srdečně přivítat v dnešní slavnostní den na zdejším sportovním hřišti. Hned na začátku se vám musím omluvit, že nejsem patřičně oděn. I tak je mi velkou ctí, že mohu být přítomen jedné z nejvýznamnějších a nejradostnějších událostí ve vašem životě. Události, která z vašich vzpomínek nikdy nevymizí, kterou spojíte své osudy v jeden na dlouhé cestě životem. Lidské srdce je již takové, že chce třeba i po špatných zkušenostech, možná bolestech, znovu milovat a věřit. Člověk by totiž neměl být sám a tak stále hledá to nejmenší, ale nejvroucnější společenství. Život ve dvou, manželství. Vážení snoubenci, před vámi je nadějná budoucnost se všemi předpoklady pro šťastný a spokojený život. Přeji vám, aby se vám ve vašem manželství splnila všechna přání a tužby, aby dnešní den zůstal pro vás navždy tou nejkrásnější vzpomínkou. Zákon o rodině vyžaduje, abyste svá prohlášení o uzavření manželství učinili slavnostním způsobem v přítomnosti dvou svědků. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, paní Markétou Matulovou? Ano. Táži se vás, paní nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Petrem Kopřivou? Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které stanoví český právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Tell me your secrets and ask me your questions. Now let's go back to the start. Přeji vám hodně štěstí, zdraví, lásky, trpělivosti a doufám, že všechny rigoly přežijete a zůstanete nadále. Heads on the sides apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. I was just guessing at numbers and figures, pulling the puzzles apart. Questions of size. Jo, díky. Děkuju. Jo. Díky. A co? Děkuju. Mám tady sbírat kytičky. Jsem myslela. A co? Děkuju.
I can't win, I can't reign. I will never win this game without you, without you, without you, without you, without you. I am lost, I am vain. I will never be the same without you, without you, without you, without you, without you. Vážení hosté, vážení novomanželé, já když jsem zatím přemýšlel, co říct, tak si myslím, že to nejdůležitější je, aby naši novomanželé si jednou řekli, že když si báječnou ženskou vezme báječný chlap, tak mají báječný život. I am lost, I am vain. I will never be the same without you.